Dobrý den. Dobrý. Vy jste mistr Novák. Ano. Já jsem Hrůzová, z našeho kraje. Promiňte, z jakého kraje? Z našeho kraje. Z mýho? Ne, náš kraj, týdeník našeho okresu. Jako noviny? No. Tak co máte na srdci, děvenko? No, mám udělat reportáž tady o vás. Proč? Protože mi na ředitelství řekli, že to u vás klape. Tak proč neuděláte reportáž radši někde, kde to neklape? Protože mi můj vedoucí redaktor nařídil udělat reportáž od někud, kde to klape. A z ředitelství mě poslali sem. No tak pojďte ke mně do kanceláře. Děkuju. Tak snad nejdřív něco tak pro orientaci našich čtenářů. Co tady vlastně vyrábíte? Řídele. Ano. M39. M39, děkuji. Víte, mě by zajímalo, jak si vlastně mistr může zařídit, aby mu to na pracovišti klapalo? Jestli existuje, respektive jestli na to máte nějaký návod. Nemám. Aha, no, tak ale jak si vysvětlujete tedy, že vám to klape? Obyčejný štěstí. Mám na provoz lidi, kteří se neflákají. Asi jsou tak zvyklí z domova. Prostě to se tak někdy podaří, že se sejde pár slušných lidí. Takže lajdáci a fluktuanti se u vás nevyskytují? No, běda. No, tak to je báječný, ale co kdyby se přece jenom nějaký objevil, jaký přístup takovému problému zaujmete? Tak takového člověka roztrhnu jak žabu. Karíku, přišel jsem ti říct, že s tím lemplem dál nedělám. Prosím, tady je další zničená 39. On si z toho dělá legraci. Fláká se, dělá zmetky, kolem sebe má bordel jako v tanku. Prosím tě, uklidni se, vyřešíme to. Nic nebudeme řešit, je to kolem dokola. On se nám směje do obličeje. Soudru Mazáku, už včera jsem říkal, že tento ojedinělý případ na našem pracovišti vyřešíme hned na příští dílenské schůzi. To je soudružka od novin. No, tak já ti teď na chvíli svěřím, prvě ti podílně a ukáž jí, jak vypadá dobře vyrobená řídel. Tohle je ta M39, ano? Ne, totiž ano. Aha. Dobrý den. Dobrý den, těší mě Hrůzová. To je soudruh Mazák, on vám všechno vysvětlí. Ano. Můžeme jít, děkuju. Lojzíku, pošli mi sem toho lempla. Jo. No. Počkej, zajíci. No prosím! No pojď dál, pojď. Můžeš mi říct, co je tohle? Řídel. Pátý zmetek za 10 dní. Proč já se s tebou takhle párám, já bebec? Myslel jsem si, kluk je po vojně, bude si chtít něco vydělat, bude makat a ty mi tady zatím bouráš plán. To už jsi byl takový lempl před vojnou? Jo. Tyhle nebuď drzý! Řekni mi, kolikrát už jsi tady takhle stál, kolikrát já jsem se s tebou musel rozčilovat a k čemu to... To posloucháš mě vůbec? Jo. Víš, že tě můžu... S takovou pracovní morálkou odtud vyrazit 1-2. Co potom budeš dělat? To je mě jedno. Tyhle zmiz. Zmiz! Zmiz a všechno, co bude, si přičti na tvůj vrub. Dobrý den. Pane Novák, prosím vás, neměl jste loni půjčené od ROH nafukovací lehátko? Cože? No, jestli jste jako loni neměl půjčený nafukovací lehátko. On to není špatný chlapec, pane Novák. Ano, samozřejmě, že není špatný. Kdyby byl špatný, tak vás sem nebudu volat. Já bych sem chtěl, abyste mu domluvila. On není nějaký výtržník nebo tak podobně. Já si dokonce myslím, že ani nekouří, nepije, ne, že... Ne, to ne. No, vidíte, on mi někdy připadá jako náměsíční. Nezlobte se, pane Novák, ale on mě doma říká, že jste si na něj nějak... Zasedl. Zasedl? A víte, že je to docela možný, paní Zajícová?
On totiž trváš, kluk je levý jak turecká žavle. No, on není levý, jako že by byl levý od narození, to ne. Mně někdy připadá, že to všechno dělá schválně. Že snad ani neví, kde je. Co dělá, když přijde po práci? Nic. Drží se doma. To znamená co? No tak, leží nebo si čte. Jo tak, on si čte. A není on nějaký, já nevím, není mu něco? Nebo co? Neměl by doktorovi? Novák. Petr byl kluk do života, někdy až moc. To je všechno jinak. Když byl na vojně, tak ho nechala holka. Fuchtle zmalovaná. Od té doby s tím klukem nic není. Je mě ho líto, trápí se. Někdy ani doma se mnou nepromluví. Administrativa zdraví pro vás. Ahoj, Jani. Ahoj, tati. Co chceš? No já nic, ty jsi chtěl něco přepsat, ne? Já? No, ty. Jo, ten zápis ze schůze, víš? Mm. Holka, kde já ho ale mám, to je horší. Jo. Tak. A hele, tady je. Je to pár řádek, tak dvě stránky, tak píš. A nerušit. Paní Zajícová, když je to takhle, tak já bych se sám pokusil nějak, nebo tak podobně. Tak vám děkuju. Moc vám děkuju, pane Novák. Vy jste hodný člověk. Jo, tak hodný to já jsem, jenomže podle toho prémie neberem. Tak nashledanou, pane Zajícová. Nashledanou a děkuju. Nashledanou. Nashledanou. Ty jsi se snad dočista zbláznil. Jedinou cenu nabídnout takovému Lemplovi. Není ti něco? Jeffy! Tohle všechno musí zůstat jenom mezi námi, rozumíš? Já žádnému Lemplovi žádnou cenu nenabídnu. Já to prostě zařídím tak, že se ti dva jako náhodou setkají, no a pak se uvidí. Víš co jsi? Kuplířka, vlastní dceru. Já jsem tě sem nepozval proto, abys tady na mě hulákal. Kde je tady mistr? No ty, no. A tak. Já jsem tě pozval proto, protože jsi, teď aspoň doufám, zkušený člověk a chci se s tebou poradit. Ale prosím tě, poradit. Jak jsi přišel vůbec na to dávat dohromady svoji holku s tím zajíce? Ten kluk není špatný, na to mám čuch. Čuch? Tak to máš tedy pořádnou rýmu. Karlíku, prosím tě, řekni mi, v čem je dobrý, v čem je dobrý? Já nevím, možná, že dobře tancuje na diskotékách, možná... No, tak dost! To je strašně jednoduchý příklad říct, hele, Lempl! Jak ty víš, že je Lempl? No tak to se mi snad jenom zdá, vždyť on je levý, Karlíku, on je úplně levý. A já ti říkám, že je, a ty bys měl jít psychiatrovi, je! Dobrý den, pane Novák, prosím vás, vy jste měl loni půjčený od odborového hnutí nafukovací lehátko. Neměl? Já umím plavat! A plav! Jo, promiňte, já už tady byla včera, že jo? No jenom, že nám pořád jedno to lehátko chybí a já jsem z toho úplně pitoma. Tak vám děkuju, nashledanou. Kde je to? Ty nevíš, kdo to je? Ne. Nová posila fabriky. Ta v tom umí plavat. No tak, Lizíku, aby jsme se vrátili k věci. Jo. Podívej. Ten zajíc má trauma. Co má? Trauma. Aha. Když byl na vojně, tak ho nechala nějaká holka, víš? Já jsem mluvil s jeho mámou. Jo, já vím, a předtím to byl docela fajn kluk, co? Prosím tě, tohle ti řekne každá máma. Ten kluk není špatný, potřebuje jenom vzpruhu. No tak, a proto mu dáš svoji vlastní dceru. Co ty všecko pro tu fabriku neuděláš? Já to nedělám pro fabriku, já to chci udělat pro něj, jo, rozumíš? Jo. Tak poslouchej! No. Zavolám sem Janu, aby mi jako něco přepsala na stroji. Pak sem zavolám toho zajíce, pracovně, jo. Rozumíš? A pak si budu muset jako na chvíli odskočit
A to zařídíš ty. Nikdy, Karlíku! Co nikdy? Přijdeš sem a řekneš... Šéfe, na minutku. Co řeknu? No tak něco podobného, no. A. Necháme chvíli tady. A pak to všechno zopakujeme během... No řekněme během 14 dnů, tak třikrát nebo čtyřikrát. Jo. Jana je přece pěkná holka, ne? Jo. No, pak se uvidí. Když zaberou, zavolám sem zajíce a udeřím, že mi leze jako za holkou, no, a že takhle by to dál nešlo a že přece nedám svoji dceru nějakýmu lemplovi. Jasně. No, vidíš. Buď se zajíc probudí, začne makat, nebo mu zakážu s Janou chodit. No. To je, co? A s tím experimentem chceš začít kdy? Třeba zítra, proč? No, já bych věděl, od kdy mám pozorovat zajícův nový poměr k práci. Ahoj, tati. Ahoj, Jeličko. Proč jsi mě volal? Potřebuju tady něco přepsat, podívej. A teď to je ten zápis ze schůze, to už jsem ti psala, tati. No, já vím, ale já jsem to musel rozšířit, víš, ale... Při, no, zkrátka máš to tam, aby to nějak vypadalo. A kolik kopií? Co? Kolik kopií? Dvě. Dvě? Stačí dvě. To by to dneska sluší. Tady Novák, pošli mi sem toho zajíce. Jo, hned. Dále. Že prý se mnou chcete mluvit. Jo, jo, posaď se. Co jsem to? Jedná se o takovou maličkost. Chci se s tebou poradit. Se mnou? Jo, s tebou. Abys přešel od Vařáka ke Karasovi. No co ty na to, práce je to v podstatě stejná, ne? Dále! Šéfe, mohl byste tak asi na 5,5 minutky? Jo, no jistě. Momentíček. Hned jsem tady. Dobrý, co? Karlíku, tak co? Dobrý. Co potřeš? Co prdneš? Jak se to tam tváříš? Jak to mluvíš? Protože je mi tvé dcery líto. Vlastní táta z ní udělá pokus na králíka, prosím tě. Za chvíli to bude být přepsané. No jistě, zapust mě tam. To je moje záležitost. Tak si do toho nepleš. Pozor. No, Karle. Vy jste se zabou. Já do koho? Ale dveře, no. To je taková zajímavost. Já jsem si zabou. No. Vždyť tam někdo mluví. No, to je právě ta zajímavost, Magdičko. A nebojte se, my to všecko vyšetříme, viď? Zajímavost. Ježíku, zavolal jsem tě sem, protože se mi to všecko nějak nezdá. Jana je přece pěkná holka, kluci písek. Hm? A co se ti nezdá, Kaliku? Ten můj plán? Aha. S tím zajícem. Já už si vymýšlím takový hovadiny, co ta holka musí přepisovat. S tím klukem taky, když si ho pozvu, nevím, co si mám povídat. Ne? Aby to vypadalo hodnověrně. Kolikrát už jsme je tady takhle nechali? Pětkrát, víš? No, no, vidíš to. Pětkrát do měsíce a nic. Hele, ty si s tím klukem přeci jenom víc ve styku. Není on nakonec nějaký, rozumíš? To čemu se směješ? No nic, nic, jenom jakýsi psycholog, víš, jak ti to pálí. Nakonec stejně dopadneš jako každý táta, který má doma holku, prostě nic neví. No, a co bych jako měl vědět? No třeba ti brzy začneme říkat dědečku, ne? Cože? No, no tak mluv, co víš? Karle, ty jsi vážně Janek.
Vždyť oni spolu už nejmín 14 dní chodí. No. Proč jsi mi o tom nic neřekl? Ano, proč? Protože si to nejdřív štěbetali jenom vrabci na střeše, takový ty řečičky, znáš to. Až teprve včera. Co bylo včera? No. Včera večer, když jsem se vracel domů parkem, tak jsem o ně málem zakopl. Zakopl? No. To tam spolu někde leželi, nebo co? Ne, prosím tě, seděli na lavičce, no. Zrovna se líbali. Já snad musím vidět všecko. Tak tedy, ono se dá říct, že první část mého plánu vyšla, no, jo, no. A proč jsi mi nic neřekl, co? Neřekl, jenom, že ty mě nepustíš ke slovu. Já jsem ti totiž, Karlíku, přišel gratulovat. Aha. Jakýsi komputer, to ti vyšlo přesně na milimetr. Tak jdi a pošli mi sem toho pacholka. Rád, Karlíku. Ale prosím tě, ovládej se, jo? Aby si tvůj budoucí zeď o tobě nemyslel nic ošklivého, jo? Jen počkej, zajíci. Dále! No pojď dál, pojď. A posaď se. To je se posaď. Tak jsem slyšel, že mi chodíš za holkou. Jak to? Tak. Chodíme spolu. Jo tak, vy spolu chodíte. No, to má Jana štěstí. A já? Mně to zrovna všechno splývá. A to spolu chodíte jen tak? Víš, jak to myslím? Ne? Aha. Tak já si tě ptám, jestli máš jako na hraní. Na výplň času mezi tím, co se válíš tady a co se válíš doma. Máme se rádi. Chceme se vzít. Hergot, to je fofr. A jak dlouho spolu chodíte? 14 dní. No jo. Tak to jo. To já myslel, že se znáte teprve krátce, víš? A ty si myslíš, že já dám svoji cenu takovému lemplovi, jako si ty? Tak mě dobře poslouchej, kamaráde. Já nejsem žádný vrah mladých lásek, ale vyber si. Buď se z tebe stane pořádný, pracovitý chlap, a nebo máš jenom konec. A to myslím smrtelně vážně. To je všechno? Jo. No počkej, nic víc mi neřekneš. Ne. Ne. Když říkám, že to bude 15., tak to bude 15. Ale klidně, to klidně můžete vyřídit. Ano, prosím. Podívejte, my tu nejsme kolotoče nebo houpačky. Já, ale ne, já se vůbec nerozčiluji, já ne. Ano. Ano, poloučím se. Chobotnice, jedna. Dobrý den. Já jsem tady byla asi tak před měsícem. Víme, četli jsme. Já jsem si ten váš článek přečetl, soudružko, redaktorko. A pak jsem se celý večer díval do zrcadla. Proč? Jestli neuvidím nad svou hlavou svatozář. Vy jste ze mě udělala anděla. Jak já teď vydržím s lidmi? Já jsem o vás mluvila právě s lidmi na provoze a tak mi vyšel takový váš plastický portrét. Našemu vedoucímu redaktorovi se to velice líbilo. A co byste přál váš vedoucí redaktor teď? To mám něco zarecitovat nebo zatancovat? Ne, víte, my teď pořádáme takovou anketu, kde se ptáme všech řídících pracovníků od mistrů počínaje, jak lze zajistit dobrou pracovní morálku a kázeň na pracovišti. Co je všechno třeba pro to konkrétně udělat? Vždyť na něco takového jste se mě ptala posledně. Karlíku, funguje to. No podívej se na to, funguje to. Ten kluk začal makat.
Takže ten tvůj experiment se podařil. Dobrý den. Dobrý den. Tak, Karlíku, tak to já přijdu tak za 10 minut, jo? Jo, ahoj, ahoj. Naschledanou. Naschledanou. Slyšela jsem dobře, vy tady experimentujete. Mohl byste mi říct, o jaký experiment se jedná? Ale to nic, to se týká jenom, jak zajistit na pracovišti dobrou pracovní morálku a kázeň. No ale to je právě téma naší ankety, kvůli tomu jsem tady. Cože? No jak zajistit dobrou pracovní morálku a kázeň na pracovišti, a teď slyším, že vy tady s tím experimentujete. No mohl byste mi říct, jaký máte výsledky? Já myslím, že dobré. Výborně. A dali by se výsledky toho vašeho experimentu nějak zobecnit? Rozumíte, že by se jaksi dal návod těm, kteří s touto problematikou doposud zápolí? Jo. Já myslím, že jo. To je báječné. Tak tedy jak lze podle vás, tedy podle vašeho experimentu, zajistit dobrou pracovní morálku a kázeň na pracovišti? Jednoduše. Ano. Pište si. Píšu. Každý mistr, ano, by měl disponovat nejmíň plukem dcer v rozpuku. Máte? Mám v rozpuku. A s těma pak vyrukovat na fluktuanty. Jak prosím? Tvrdě. A s láskou. Petr dokázal, že to se vztahem k práci myslí vážně. Díky Janě se stal nakonec nejen vzorným pracovníkem, ale i mistrovým zetěm. Tchán svůj experiment dlouho tajil, ale nakonec přece jen prozradil, jakého triku použil, aby z Petra udělal pořádného chlapa.